Nazdar lidi, tady Nakaši a vítejte u dalšího dílu z Raftu tady s MacCitronem. Čau čau. Takže nazdar lidi, já vás zdravím. A s MC Backstrixem. Počkej, ne, ještě ne. Zůstaň Backstrixy, zůstaň. Ty tam máš Backstrixe? No, on je tady teďka se mnou, my o něm furt mluvíme a on říkal, že chce být taky v epizodě, ale já se s ním musím dorozumívat takovýma special zvukama. Počkej, já umím jeho řeč, zkusím něco, jo? Jo, přesně takhle. Počkej, já jsem ho nějak naštval. Ne, nechoď pryč, nechoď pryč. Tak já jsem asi spletl a. Je rozdíl v jeho řeči a jedno z toho je lichotivý a druhý znamená něco jako tvoje máma klade vajíčka a musíme jí spálit. Jo, no tak to naprosto chápu, naprosto rozumím a doufám, že s Backstrixem bude všechno v pořádku. No každopádně, když jsme tady měli teď takovou kulturní vložku, tak se pustíme do dalšího dění tady raftovýho. Minule jsme přestali. Počkej, dalšího dění, já po tebe něco taky hodím. Hodění? No jasně, vstávej z postele, já tě vidím pořád v posteli. Jo, a to já nejsem, víš? Ale já tě vidím v posteli. To jsou jenom tvé zvrácené představy, Citrone. Ne, fakt, já ji zničím. Ty tady ležíš. Jsi černý a ležíš v posteli, ty jsi černý a ležíš na sebe. Počkej, já na tebe dám stůl, já ti to pak vyskrýnuju. Dobře, vyskrýnuj to, já to tady potom lidem vložím válí. To video. No každopádně, teďko my se vydáme k další základně, protože tahleta bohužel neměla u sebe tu mapku, respektive tu rádiovou místnost a pod sebou mapu. Myslíš, že ale... mi to MC Backstrix odpustí? No, záleží, kolik mu dáš, no. No, jo, takhle, 3 citrony. 3 malé citrony. Dobře. Já si dám majíčko. Takovej pod stolem prostě, ty je vidět, že jsi nedal nějakou party úplně, já ti to vyskrýnu. Ty jsi tady hraješ s mojí mrtvolou. To já nikdy s mrtvolama nedělám, já se v jídle nikdy nešťourám. Ježišmarja, teď se to ukázalo, vážní přátelé, no to je počkej, něco. Já ti to fakt vyskrýnu, to je jak boží, ale vážně, to tam, že jim to tam dáš. Ale jo, já to tam dám. Počkej, čím se skrýnuje ve stejně? F12. F12. Pokud jste to lidé nevěděli, tak... teď jsem se napil slaný vody. No ty jsi napil, teď ležíš pod stolem. Ale já neležím pod stolem. A vidíš mě, jak tu pobíhám, nebo mě furt jenom vidíš pod stolem? Vidím tě pod stolem. A tak to je hezké. No tak jo, tak vážení přátelé, já strávím dnešní epizodu pod stolem. No a Citron vám dneska poví něco o hrách. Ohřelouny. Ohřelouny, ano. Ohřelouny. Ano. No tak já bych vám rád pověděl, že my tady hrajeme takovou superovou hru tadyhle s tou žraločí hlavou. Hravou hlavou, ano. Hravá hlava. Když mléko dává, ne, když si k ní stoupnete a používáte ji jako pisovár, tak ona to plive občas zpátky, to je docela nebezpečný. Tak... Ježišmarja, no to jsou ne, pěkné hry. Ne, ježišmarja, ta hlava hravá. Jo, takhle, dobře. Tak jo, hele, jaký nabereme teďko směr? Protože... Highway to Hell bych bral. No to jako... Můžem no, o tom diskutovat. Už to mám vyskrinovaný, jak lidi pod stolem. Jo, no vidíš, tak já to tam potom vložím. Jo, vlož to tam, jako SD kartu. Ale bacha, musíš mít čtečku. Já mám čtečku na zadečku. Když to dáš, jo, na zadečku máš čtečku, no tak tam bych radši nic neto, ale když to dáš do CD-romky, tak ono to nepřečte. Jo, až tak. Ani dobře. Když to dáš do CD Vietnamce, tak to nepřečte. Do CD Vietnamky myslíš, jo? To je jak MC Backstrix, tak si je CD Vietnamec ještě. A CD Romka. Dobře, tak tady bych to asi zase utnul. Počkej, máme tady nějaký maloskupinový speciál. Ano. Já si myslím, že tady bych to raději utnul, tvé... Počkej, Romy a to a nemůžeš utínat. Ne, Romy, blesky. Počkej, tady... Romy, žralok. Ožralok. Nej. Ožralok. Poslyš. To vůbec nebylo, co jsem řekl. Ožralok. A tebe teď něco napadne, nebo mě. To víš to. Super série. To tam je chorá mysl. No dobrý. Já si myslím, že tady cílem naší série teďko bude doplout
za A k tomu ostrovu a za druhé tady na, nasadit další sítě. A ten ožralok, ten je kamarád s kapitánem Morganem? Možná, to já si myslím, kamarádi. Že jsou dokonce bratři, ano. Myslíš? Občas, ale bolí to. Ale když jsou lidi bratři, tak to většinou nikomu neříkají. Jak to, že to víš? Tak... Třeba já bejt tvůj brácha, tak to nikomu neřeknu. To je pravda. A s tím souhlasím, s tím naprosto souhlasím. Já si myslím, že tak by to i mělo zůstat. Ano. Co teď? Teďko, pojďme udělat nějaký ty sítě. Ty přerostlý dítě. Prosím tě. Jo, ale prosím tě. Tak počkej, já jdu na to. Už tady lanuju. Lana. Počkej, takže to a pojďte ještě hřebejky. Dobře. Jo, už to točím. Už to točíš, tak jo. Tak. Otočím. 12. Banávana. Akorát. No, bych si dal. Skrepy došly. Skrepy koko. Dobrá. Tak, kam dáme další síť? Já bych tady, prosím. Ano, pros. Kde, nemáš nějaký prkna? Prkna mám, hodím ti je tu. Tu planetu. Počkej, já tě nevidím, zajímá mě, jestli zmizej ty plenky, když tady nejseš. Zmizeli. Ano, zázrak se stal, ano. Je to tak. Počkej, tak já tady udělám nějaký ukážme si na něj, kde seš. Ne, neukazuj, to se nedělá. Ale já tě fakt nevidím. A fakt ne, jo. Já tě vidím fakt tady, teď, tak, počkej. Už mi to tam nejde dát, jo. Hele, takhle. Pod stolem. Co tam se mnou provádíš, prosím tě? Teď to v tobě znělo... spím. Velice zajímavé. Citron nám tady vytuhnul pod stolem. To je nový spacák od Lacoste, akorát je to s kuřetem. Jo tak. To je kuřecí kůže, pravá. No, říkám kuřeste, tomu říkám. Jo, takhle. Protože vlezeš do toho spacáku ve tvaru kuřete a vypáš a kuře, takže kuřeste. A není to spíš jako něco jako Gucci? Třeba, že by to bylo Gucci? Gucci gang? Gucci gang. To radši ne. Dobře. Tak, pozbíráme to, co máme a to, co nemáme, tak nepozbíráme. Tak na charitu tak. Nedáme. Na charitu? Ani... Ani flota. Ani ne. Ano. Tak. Ale z Pokémonu můžeme tam dát broka. Ano, brok. Nebo ožraloka. Ano, ožraloka. To víš, jako každý ho pojmenoval jinak. Někteří mu říkají Darwin, někteří poznali jeho pravou náturu a říkají mu ožralok. A někteří lidi nevěří, že jamajský bob zvítězí. Přesně. Vždycky mě fascinovalo, jak hrozně moc se tohle story uje v tom filmu. To jo, no to je pravda. Ale jako jo. A já jsem třeba učili. Ten jejich závod viděl černě a ve skutečnosti to zvládli. Tak to bylo už trochu drsný. Já si myslím, že hele, vzhledem k tomu, co jsem dneska řekl MC Backstrixovi, než prásknul dveřma za sebou, tak tohle bylo ještě v poho. A já si myslím, že jo. Takový trochu černý humor. Dokonce tak černý, že by mohl sbírat pár vlnů. Ale... Přesně, tak černý, že mi zmizely hodinky. Tak, bacha na to. Dobrý, pojďme se vrátit do starých kolejí. Počkej, koleje nám taky někdo sebral. Ale jo. To byla ta MC Vietnamka. Nebo CD Vietnamka. Ne, to byla CD Vietnamka. Jo. Já ach nevím jo. Lidi, jak se na to můžete koukat, vám povím teda. Jo, Citron se mi tady snaží sabotovat mou sérii. To není pravda, to je moje série, to já jsem tady tropický ovoce. Ano, tradice již od roku 1992. Ano. Ano. Ještě se k tomu drze přizná. Žralok a CD Vietnamka, to jsou pohádky pro dospělé. Ano, vyloženě. Ano, to je ono. Nemáš u sebe nějaký skrepy? Skrepy, mám jeden. Skrepy mechaniky. Teď mají taky jeden, tak co mají. To jsou celé mechaniky. Mají bolky. Kde? Teď mají semena. Já tě nevidím. Teď u farmy, musíš u farmy. Já jsem u farmy a já tě nevidím. Počkej, já jsem nad tebou, koukej. Já tady, já myslel, že jsi zase zmizel. Hele, poslíš.
Ožralok nám tady zase ožírá. No, ježišmarja. Ožralok. Náš loď. Ano. Náš loď ožírá. Ano, náš loď. Ale kolik vidíš dnů na kalendáři? Počkej, teďko vidím jenom vodu a mistra jodu, který za mnou plave, ale já tady plavu Dioda. Teďko. Mistr Dioda. Mistr, ano, ano. A pak je ještě Trioda, myslíš? To asi radši ne. To, o tom se ve slušných společnostech nemluví. Tak. Kdo mluví, ten mluví. Ano, a kdo nemluví, ten mlčí. Mlčí ti stříbro, koláč uměti dobře dělat ti zlato. Ty to? Kese kake. Jo, takhle, dobře. Tak to chápu. To chese kakuješ? Já chese kakuju jenom občas, když se mi chce. Jo, jenom ti potřebuješ, že mi to jasný, tak chese kakuješ. Tak. I see what you mean. I see trees of fire. Green. Retrosies too a tak dále. Teď ti tam něco štěklo, nebyl to MC Backtrix? On cestí ještě nejde úplně dovnitř, ale už je na půli cesty. Ježišmarja, co to tam? No dobře. Ne, on je uražený a tak hraje uraženýho za dveřma těsně, protože kdyby byl uražený moc daleko, tak na něj zapomenu, ale takhle hraje uraženýho blízko a já na něj pamatuju. Je tak, takže on je uražený a neustále se ti připomíná. Ostrov, no to je lepší než to. Víš, jak je taková ta jako žena a miláčku, jako to, že žádný problém, není všechno v pohodě. Tak takový on není. On ti naopak moc rád řekne, co si myslí. A ty mě taky. Ne, teď jsem to byl já, no, to se přiznám, ale předtím myslím, že je úplně jasný, že já jsem to nebyl. Ne, tak už přestaneme lidi mystifikovat. Řekni normálně MC Backstrixovi, že může říct i normální slova. Ať fakt jako lidi vědí, že to neděláš třeba ty, třeba nohou nebo tak. No to on jako, já už jsem ho zase poslal pryč, ale třeba přijde na konec epizody. Tak to jo. Já myslím, že to bylo celkem jasný, že jsem to nemohl být já na začátku. No tak ano, přeci jenom neprásknul bys dveřma. A tak to všechno jde udělat, že jo, CGI efekty. Jo, CD-ROM efekty. C9 namka. Ano. Blížíme se k ostrovu. Znovu a znovu. A pojďme hledat skrepy. Aha, protože ty teďko... Poleju ti potřebuji nohu. Co? No to se dobře rýmovalo. A dobře, tak jo. Začala sama točit kotva, tady straší. Počkej, já tě můžu vlastně strašit. No to nevím. To ty vždycky, i když tě vidím. Ježišmarja. Ne, tak. Těší mě. Tak pojďme... Pojďme myslíš, lovit. Že tam zase vyskočím? No, já jsem si naprosto jistý, tady Cheatron ve své podstatě nedělá ani nic jiného, než že cheatruje. Takže... To není pravda. Já náhodou umím skákat. Víš, kdo máš mě to pravdu naučil? Ještě to popírá. Ano, kdo? MC Backstrix osobně. Přesně. No počkej, on tě slyší. My jsme měli, to je jako s parkourem, to my jsme měli, víš co, jako starým, my jsme měli lekci parkouru s MC Backstrixem. Se starým Backstrixem? Se starým Backstrixem, ano, se starým. Jo, tak to jo. To je jeho táta, že jo? Jo. Mu říkáš starý? No, mu říkám starý, no, on mě říká mladej, my to máme tak jako vyrovnaný. Jo, tak. A má taky starou? Nemá starou právě, že stará je mladá docela, on totiž si to uměl zařídit. Jo, on má mladou starou. No, on má, starý má mladou. Ne, on má mladou a má jí starou. Ne, mají se starým jí mají, oni si ji půjčujou. Jo, starým, jo, už no, takhle. No, starou, ne starou, mladou si půjčujou. Já vím, stará ale... jenom vaří. Ne, to je Tary a Tara, to je jeho sestra, víš? A on ten starý jo, má s no, Tarou tu mladou. Jo, starou má vztah mladou, ano. Ano, no, tak teď už se to konečně vysvětlilo. Já tak, jsem rád, už... že jsme to pochopili všichni. Ano. Tak. Prosím, nakreslete někdo ten strom života, takovej ten rodinej, jak jsou propojený. Ano, živočišný strom a taky živočišný uhlí nějaký. Jo, už tam skoro jsem, ach jo. Ježiš, to bylo zase za zvuk. já skáču na ostrov. Jo, a to přitom vydává takovéhle zvuky. Chápu. No, buď rád, že tady není právě Backstrix, ten by na to něco řekl. Já si myslím, že ať by nám na to Backstrix řekl cokoliv, tak myslím si, že by to nebylo vhodné úplně. Ale jo, on je slušný kluk náhodou. Au, jo? On je žralok. Ožralok. On tě jenom ne, tak trochu... On je hodný kluk.
nahlodal. Nám celou dobu pomáhá se sérií. To pro kdo myslíte, že háže tolik dřeva a listů, že jo, do vody? No to je pravda, on v podstatě pluje před náma a vždycky tak jako pokácí strom a řekne si: dobrý, já už mám dost, ale kluci by to mohli využít. Přesně? A tak nám tam hodí, že jo. Hele, dámy a pánové, kdokoliv točí raft, tak mu tam hází ty věci Evishing Backstrix. Ano, ano. Je to jo, tak. Já tam nevyskočím normálně, nejsem dost cheatron. Jo, počkej, ty jsi se rozhodl, že dneska před MC Backstrixem přestaneš používat cheaty? Ne, já tam chci fakt to vyskočit jako vždycky, teď já to umím, ne, ale teď to nejde, blbej ostrov. Blbej ostrov, špatně načítovaný, no jo, dobře, tak i mistr cheater se někdy útne. Jasně, i cheater někdy usne. To taky, ano. Tak, a čert nikdy nespí. A víš, kdo ještě nespí? MC Backstrix. A to je pravda. Počkej, no, přijde. On šel pryč teďka. No právě. No, leží, tak to necháme být. Hele, já tam ale fakt chci vyskočit, ne, že mi odjedeš s tím raftem zatím. Je, počkej, a to není úplně... jo, proskoumej to pořádně. Ale já potřebuju, aby přijela vlna nějaká. Třeba Happy Feet by mohl přijet na vlně. Jo, tak. Dobře. Počkej, prosím. Tak já... Posejdone, prosím, pošli mi nějakou tu vlnu, au, kurně. Posílám ti vlnu, bavlnu dokonce. Mhm, ale já čekám na signál. Posílám ti. To bude posílám ono, to bude ti. Ono, a hele, a hop, ne. A je tu Lidop. Tak. Koop. To je? Koop dál. Vážení přátelé. Právě se stalo nemyslitelné. No, teď mě ty cheaty ukrát, my jsme si vyměnili počítače. Jo, my jsme si je vyčítačovali. Tak. Vyčenžovali. Ano, vážení přátelé, já se to používám velice. Ano. Tak a... Ty vyskočil po mně ty opice. Ne, sekéričku tady. Počkej, já tam skočím ze zhora. Hlídej vory, jo? Don't worry a hlídej vory. Don't worry, be happy? Ne, don't worry, hlídej vory. Poslyš, co to tam zase vyvádíš? Počkej, tím jsem tam skoro byl, já jsem tam už skoro skočil. Hele, teď všude to dám, hele, kouky. To je nějaký zaklínadlo, nebo to jsou ty cheaty? Ne, to bylo ono, tak a už jsem nahoře. Aha. Don't worry, be happy. Don't worry. Dobře. Tak, já jsem ti tady rozšířil tvoji sbírku semínek. Dobrý, no, počkej. To nevím, jak mám chápat. No, že jsem ti nazbíral tady na ostrově květy zla. Jaha, super, skytek. Od pana Bodlera, to jsem rád, ty mám rád. Ano, bodlo to. Ano. Jeho báseň, mršina, ta mě zrušila. Ježišmarja, až tak. Až sakra, počkej, já chci vyskočit nahoru, pojď mě pomoct. Já bych taky rád. Leč. Ale tady musíme, tak si stoupni na mě, pojď. Čičky, já to zvládnu. Já tě nevidím teda, ale cítím tě. Cože? Pojď, vyskoč na mě a skákej nahoru. To víš, dlouhý den, ještě jsem se nemil, no, počkej. To je branej den, šmoulu. Ne, moulu. Jo tak? Hele, počkej, tak já se tady fakt nemůžu dostat. Tak na mě vyskoč, já ti dělám stoličku. Stolici tam děláš? No jasně, dřepím tady. Tak svatá stolice. Ježišmarja! Pojď, vyskoč. Ožralo k nám tady právě, ožral kus raftu. Na kaši, neblbni a pojď. Nestůj a pojď. A počtejn tam nebyl počtejn, to nikdo neví, ale nebyl. Dobře, tak jo. Ty to víš, že v tom filmu nebyl pravej počtejn. Tak jo, no tak... Co se dá dělat? Já tam fakt nevyskočím, to je fakt... A jsi na mě nebo nejsi? Ne, nejsem na tom, já se tady neskočil, skáču ještě dole celou dobu. Jo, počkej, čau. No čau, no tady. Počkej, ale to musíš jít po tom žebříku nahoru a vyskočit úplně z vejšky sem, to jde? Z vejšky vyskočit? No jasně, ze univerzity, normálně vylezeš úplně nahoru na ten raft, na to nejvyšší patro, nejvyšší věže, tam najdeš princeznu Fionu a rozběhneš se a skočíš sem. Tak, jo, tak to jsem teda hezky proskočil. Ne, ale ono to fakt jde, musíš ale... Tamhle.
Jo, dobrý, jsem tu. No vidíš, tak a teďka hele, víš co, já jsem to dal líp, já jsem cheateron a tady teďka vyskočíš na mě. Tady stojím, tak jo počkej, takhle. Na mě vyskoč. Jo, dobře, vyskoč. O, počkat, o. O, jsem tady, vážní přátelé cheateronové. Já vím, že jsi tady, teď nahráváme epizodu raftu. Dámy a pánové, řekněte mu něco. O, našel jsem dva skrepy. Ho, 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 ho. To je ho, dobrý, ho. Z toho budou hřebíky. Hřebíky. Hřebejky. Kovové. Kulíky dřevěné. Tak, pojď. To je nějaká písnička tam u vás? To je tam u nás, no. Tak to jo, teda. Tak. Tak. Oh, hele. Kamení. Mango, jo, semínka, dobrý, tak jo. Něco kamení. Komu se tady... nelení, tomu se zelení. A komu se nelení, tomu se kamení. Jo, takhle. Přesně. A to je znamení. A to je naše kamení. Jo, tak. Přesně. To je naše značka. Ano, ano. Ano, ano, ano. Kde jsi teďko? Já jsem na raftu. Kde jsi? Já raftím. A co kraftíš? Dobře, tak, tak máme to tady tak nějak... To bylo, to je dobrý. Já myslím, že tady ten ostrov bychom mohli už dobrý. Tak jako odpustit. Já bych mu to odpustil, co ty na to? Tak jo, já bych trošku odšustil a pak bych mu to odpustil. Dobré, už jedu pryč. Dobrý, počkej, tak jo. My jsme se tu zaklesli. No. A tak to bychom si tady mohli kolem něho postavit klidně i tu základnu. To bychom mohli. Ale asi ne, ještě my musíme plout viď k té utopii. Ale už odplouváme, no. Tak pápa. Pápa lala, no jo. Pápa hodina odbyla. Ano, je to tak. Vážení přátelé, je to tak. Nařiďte si vaše hodinky a připravte se na naše hovadinky. Tak. Přesně tak, jak říkáš. Ano. Zkuřátky do pohádky. Nemůžeš než souhlasit, viď? Ano, přesně. Přesně, jak jsme se dohodli. Nemůžeš. Přesně, pak mi to zaplatíš po té epizodě. Ano. Teda, cože? A tedy, prosím tě, jasně. V jaký epizodě ano. Řekneš lidem, že Čuník je ve skutečnosti můj kocourek, který ho jsi mi unesl a proto s tebou natáčím? Nikdy a všechno popřu. A tohle vystříhneš. Ano. A sakra. Tak. A teď si vás koupím. Všetky, ano. Hele, přinesl jsem ti dar z moře. Darajský? Plody moře, ano. Tady máš... Kde, o, tady lítá krabice. Já tě furt nevidím, popravdě. No to je dobře. Jsem duch. Ne, jsem emo. Tvého mládí. Ne, jsem tak. Emo, musíš říct. Ty jsi emo? Ne, jsem eno. Aha, tak jo. Dobrý. To jo. Hele, já mám jako 14 sklepů. Sklepů, mám 14 sklepů. Na každého z vás jeden. Mě neštvěte, děcko. To byla taková utopická představa. No počkej, jak to možná dopadne. Jak bys chtěl mít v tomhletom zatopeném světě sklep, mi řekni. No, to je takhle pod vodou, víš? To je jako jo, podvodní. Takhle, tak to bys tam musel chovat rybičky na nejvejš. No třeba ne, třeba by se tam jako... Ožralo. Víš co, byla by tam voda, ale ty by si tam hodně prděl, takže by se to vytlačilo a... Oh, počkej, a pak by tam ne, bylo ne, vákuum. V tvém sklepě bydlí ožralok. To je taky možný. Tam necháváš přespávat ožraloky. Ano, ano, já mám v podstatě takovou ubytovnu pro ožraloky. Sakra, já bych chtěl vidět nějaký fanart s ubytovnou toho pro ožraloky. Ano, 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 počkat. Žraloku, ne! Co, ty už tam kreslíš? Ne, já tady to žraloka naháním. Jo, nahané. Ano, nahané se naháníme v podstatě. Tak jako lokálně velice. Jo, klokáně. To je od kloka na mládě, klokáně. Ne, klokálně ne, ale lokálně. Víš, jakože v lokále. Jo, v lokále klokáně. To jsem ještě neviděl. Jsesky nelokáme a... Jo, takhle, já už nechci radši nic vědět. Tohle jsem v té pražské zóně viděl, teda klokáně v lokále. A víš, co jsi ještě neviděl? MC Backstrixe.
No já předpokládám, že jsi ho viděl, když odcházel. Ne, no ale od té doby jsem ho právě neviděl, já se bojím, že je fakt naštvaný. Kruh se uzavírá. Vážení přátelé, kruh se uzavírá, teď to do sebe zapadá. Kruh, kde viděl jsi snad Samaru? No ne, ale viděl jsem tebe a nějakou holku, jak je sama na Amaru. Jo, Samara. Ona uctívala toho boha egyptského. Ano. Samara. A říkala, nechcete se mnou a já nechci být Samara. Ano, přesně Samara. Jo, tady je to Samara. Jo, přesně, komára zabít. Ano, ano, ano. Tak, hele, poslíš, no. Budeš se tomu divit, jo? Ale ano. Nám chybí prkna. A hřebíky máme. Počkej, já mám nějaký prkna, tady máš prkna, na a na. Ty blaho, tady je vajec. Počkej, wow. Co? Já tě nevidím, takže nevím, co děláš se svým oblečením, ale... Hele, poslíš. Tady ty počty bych ne, se radši nezaváděl. Jako, ne, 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 to ne, to ne. Prkna, děkuji, počkej, tady za prkna. Počkej, vlastně otevřela. O, viď, já jsem vlastně takový poltergeist pro tebe, viď? No, ty jsi pottergeist. Ano, já jsem Harry Pottergeist. Harry, ty jsi pottergeist. Ano, je to ano, tak. Ano, je to tak. Vážení přátelé, teď... Přiletí k vám Minecrafták. Jo, je to tak. Já si to tady naklikám. Rampa McClack. Rampa McCrafták. Přečkej. Ale jo, hele, lupení máme dost, takže to si můžu utřít. Uplést lano. Lana, a pak lana. Si to tu hodím. Jo, hodíš si oprátku. Ano. O malém kůzlátku, tak. Povídám o prátku. O maličkém kůzlátku. Je, hele, Ježišmarja. A už jsme to, už jsme někde jinde, to jsou už tady hrají děchovky. Je, hele, ožralo. Tak. A tady mi ještě jedna, tak. A už nám chybí jenom jedna síť. O, to je dobrý. V síti. Ano. To je dobrá písnička. V síti. Jak se cítí v síti? Přesně. Síť věry pravé. A hele, vážení přátelé. Já to udělal. Mě napadly úplně jiné věci, co se na to rýmovali teda. Ne. To až jindy. Tak hele, tady teďko postavíme prkno. Tak, no a já jsem to dostavil. Já jsem za dnešní díl udělal tolik sítí, že jsem to tady celý zaplnil, zasítil. Jo, to seš fakt dobrý, ale já jsem neměl dost skrepu, jinak bych ti pomáhal, ale já jsem ti aspoň dával prkna, ne? Ale ne, když jsi mi dával skrep taky. Jeden. Částečně, ano. To stačí. Ano, jen když jeden. Když máte skrep a lásku, jeden. Tak to, víte jak, láska sítě přináší. Jo, láska sice hřeje, ale uhlí je uhlí, nebo tak nějak se to říká. Tak, no. V podstatě jsme ve vatě, protože teďko bohatě budeme mít tady závratě, i když budeme na chatě. Na chatě? Na chatě jsem přeci, ano. Jo tak. My budeme tady. Tak my jsme na jedné chatě, teďka jsem si Backstrixem v létě, že jo? Ano. Ne! Bas. Vždyť tady lítal hák? O, lítající hák. Lítající háky. Počkej. Tam pojď sem. Ne. Tady bude háky, má to malý háček. A kde vidíš háky? Vyletí ptáček, whee! Počkej, zase si to zapni a vrať se na raft. Vrať se na zem. Počkej, tady teďko poletí hák. What the fuck? Čelisti jako u babičky. Ano, u babičky. Hudba. Počkej, tady ti chybí ještě dvě sítě. A ančovičky. Kde chybí sítě? Tady sítě chybí u žebříku, já to vidím. Ano jo, chybí, ale ty tam nebyly. No ty, protože tam nebyly, kdyby tam byly, tak tam nechyběj. No, ano, já tady vidím strukturu a sud. O, strukturu. Já jsem našel dva skrepy, což znamená, vážení přátelé, že žralok. Tady. Ožralok. Pojď.
Teď jsme se tu sešli, kamarádi z Mokrý čtvrti, aby jsme mu zabránili v neplechách. No, přesně. Ano. A víš co? On dělá neplechy a my potřebujeme plechy, to je zajímavý, co? No, to je blbý, no, kdyby nám to ten neplecháč radši přinést. Kdyby dělal plechy, viď? Místo toho. Chuligán. Přásně. Tak. Trunktura, už je pryč. Kde? Tady? Dámhle. No, dávno, pryč. No, to je hezký. Hele, udělal jsem další síť a ještě mám jednu síť a teďko to tam dám a bude to tam, aby si byl uspokojený. Tak. Jo, takhle, ty tak jo. No, dyťo. Jak se řeklo, tak se taky udělalo a Citron už nemá na co si stěžovat. No, já teď tady myslím. Sedí, záda prohnutý, kouká vzhůru, palici v ruce. No, já právě přemýšlím, koho praštím, koho pešek. Já si myslím, že jestli pešek někoho, tak to ale asi bohužel už nebude v dnešním díle, protože zase nám dochází čas, ale nevadí. Pomalu, ale jistě se posouváme blíže a blíže k té správné radiostanici, kde najdeme tu štěnici a mapu, na kterou dáme tlapu a já už v těch rýmech trošku tápu, takže už to nebudu dělat. A tak. Každopádně, jako taková novinka na závěr a teďko trošku zvážníme, chystá se nový update tady do téhle hry, takže na ten se velice těším a nevím, kdy vyjde, ale budu doufat, že vyjde co nejdříve, protože by to bylo fajn. A jenom tak nastíním, že pokud si to dobře pamatuju, tak by se tam měli přidat nějací vodní živočichové. Ale víc už prozazovat nebudu, takže máte se na co těšit. No a... Johnny Beyblade. Přesně tak. Připravte si sešit. No a my se tady s váma loučíme a... Budeme se těšit. Postavte nám spoustu mešit. Tak. Pozor. No pozor, kostely, přesně tak, to už se mi stalo kostely. Tenhle, to, je, tak. Počkej, teď netočíš na svůj arabský kanál, můžeš mluvit teďka evropsky. Tak to jo, tak já si tady lehnu směrem k mece, a teda přikryju se v dece a mějte se krásně, přece. Mějte si dásně a to je hlavní přece. Tak jo, takže my se s vámi loučíme a čau. Jo, už teď se mi tu myhla tvoje noha. Jo, promiň, mějte se a čau. Počkej, já si... Čau. Tady přikryt ničím jiným než židlí. Takhle tady Citron bydlí. No, židlí, to je jako, jo, je Bruce Lee a pak Stan Lee a pak je židlí. A pak je jeho židovský bratranec židlí. To je on židlí celý život. Ježiš, to je taková... Škudlíš, co? Ne, já židlí. Lehce nevhodná epizoda tady dneska. No každopádně mějte se krásně a čau.